Zdravím všechny, víte, co mého videa z nové hry, z nové série, ze hry Modern Strike Online a chci vám říct jedinou věc. Jedinou věc je to, že je série z Don't Starve už to nebude, protože jsem to nevěděl, světy nechápu proč a prostě tady máte Modern Strike. Doufám, že tahle série bude líbit. Pokud to zanechte like, popřípadě nějaký koment a odběr třeba. Já v tomto videu budu možná kašlat, takže když tak se nedivte. No a já bych shrnul, co to je tady ta hra, o co se teda respektive hraje, co to je za hru. Je to za hru takový Counter-Strike, ale není to Counter-Strike, jakože vypadá to jako Counter-Strike, ale není to Counter-Strike a ono se v tom střílí samozřejmě a je to Strike, Modern Strike, takže nějak moderní Strike, ale dobrý. Takže dáme si battle a jdeme. Zrovna tady ta mapa je nejhorší, co jsem mohl mít. Už se připojíme. Jo, jsme tady. A dáme si sniperku. A oni to je na týmy, takže oni plantujou bombu. Pardon. Zajímavé, já nemůžu spectatovat game reloading. OK, a vyhráváme skóre 0-0-0. Jo. Moje bomba. OK, tady mám granáty, tady mám lůž, tady mám skář. Mám P90. To zrovna bylo, ani jsem to nevěděl, že jsem zamířil, ale to je jedno. Flashbang. Fuck. Tak to byl... Ale máme bombu a doufám, že ji plantne. No, neplantne. Bohužel jsme prohráli. The round is... Ale jdeme tenkrát tady. Reloading. No. Co tady? Když tak, kdyby tam byli nějaký hráči, tak kdo jiný. Tentokrát nikoho nezabiješ. Kámo, takhle se ti nedovedlo. Házím flashbang. Plantnout. Házím flashbang. Plantnout. A tady. Plantuju. Píp. A dělej, skoj se. Já jsem prohrál. Jo, vyhráli jsme. Všichni jsou mrtví. Bomb has been planted. Ale v Counter Strike je plant bomb, nebo nějak tak. Pardon. P250, ne, P90. P50. Moje nejoblíbenější zbraň je P90. Ale nekecám, je to Colt a Beretta. Colt Beretta s tlumičem je to nejlepší zbraň, co kdy můžete mít za pistolky. To je prostě... A za ostřelovačku je AVP nebo Dragon Rifle. A a normálně jako... že auto je AK-47. To je prostě moje top nejoblíbenější zbraň. Prostě nejlepší zbraň. Nejlepší prostě. Top 5 nejlepších her. Teda top 5 nejlepších zbraní. 10. místo Colt.
První místo a Kaťka to. Ok, já jsem flibem. Vidíte tam nahoře? Já mám bombu, jo. Hello, it's me, já jdu nahoru. Já jsem to chtěl přeběhnout. Pěkně ho tam někdo hodil granát. To mě hodí mě. Ten je mrtvej. A na pěknou zbraň, to jsem si vzal. Tohle sniperku mám a už mám lepší, spíš horší. Prostě se nedá vůbec mířit. A mám to, zesílím. A tam nevím. Len zase. Dáme si jedno kolo. Jen takové zublo. One round is complete. Jedno kolo je vyhráno. Jipí! A vyhráli jsme. Viktorii. 750. Máme celkem 810 peněz. Jo, máme 810 peněz. Your team is won. Vyhráli jste. Win. Jo, tahle mapa je taky hrozná. Nejlepší je venku mapa s ostřelovačkama. Office mod. Dáme si, jedno kolo si dáme s odstřelovačkou. C4. Ale tu si dáme takhle pěkný náčko. My jsme counterteroristé, respektive policajti, ale teď je ta zprava. No, logicky, tak kdo je? Dobrý, přišli jsme za zrakem. Když jsem takhle přiběhnu, tak by někdo dal hecku a čet. No a tady tím, jak vidíte, se vůbec nedá mířit. Bim. Ne, si neměl dělat, já jsem taky. Ježiš, on má AKM-ko. V tady té hře není AK-47, což je škoda. No, pardon za chraptění. A dáme si ještě 2 nebo 1 kolo a už to ukončíme, tohle video. Jo, tak dáme si 1 kolo a už to ukončíme. 44. Tohle jsem zapomněl, ale se to nedal. A? What? OK, tak už bohužel nemůžeme dát 2 kola, takže dáme jí poslední kolo a už to ukončíme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poslouchej, tak to řekne. Our team lose. Prohráli jsme, protože tam byl lose. Poslední jsem taková dobrý. Dávám si poslední kolo. No, jdeme, už to končíme. Hello, it's me. Co jsi tam viděl? Někdo ho sejmul. A tam je vlastně bomba. Má SG svým. A má SG. Jo, vyhrali jsme.
Tak dáme si ještě poslední kolo, už jdeme na to, už to prostě dáme si poslední kolo a ukončíme to, protože si myslím, že tohle natáčíme dlouho. A no, napsal, že to jsou nějaký. Jo, sem hodíme flashback. Já jsem to upustil. No, já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být vše. Doufám, že tohle video viděl, pokud to tak zanechte like, připojte nějaké komentář a odběr. Já se budu těšit zase někdy jindy, mějte se hezky.